Servus a vítejte. Tak mě napadlo, že by bylo fajn, kdybych si mohl půjčit ze Skyrimu lektvar přátelství se zvířátky. Jenže, kdyby to šlo, tak proč bych si půjčoval nějaký lektvar ze Skyrimu, kdybych si mohl půjčit třeba tank z nějaký váleční hry? To by se teprve pak hrálo Dark Souls, ty vole, jedna radost. A nebo plamenomet na pavoučky. Pardon, nechal jsem se trošku nést. No, v každém případě cílem dnešní epizody je sejmout toho pavouka, toho velkého pavouka, toho bosáka. Doufám, nebo takhle, pak jsou teda tři možnosti. Buď to vyjde na poprvý, nebo tak nějak krátce a zbytek epizody nebudu vědět, co mám dělat. Nebo to vyjde tak nějak jako akorát, že to prostě ukončím a utnu. A nebo to nevyjde vůbec a budu fakt nasranej, ale... OK, já se budu ovládat, OK, už se pokusím, abych se nenechal unést. Takže, jak jsem řekl, teďko, do prči tu mě pavoučku blbej! Pardon. Počká, tak, a teď, blbej pavoučku, počkej, a seru na tebe, víš co, běž si, klidně si běž, kámo. Tak, protože teďko, nebo takhle, jo, tady, teďko vlastně, já se, co? Jestli si teda správně... Já si to nepamatuju správně. Počkat, co to tady je za vzkaz? Dokázal jsem to. Co jsi dokázal? Co jsi... Počkat. Moment, tady něco. A je hovno, tady je hovno. No. Takže, prostě. Vlítnem na tu velkou pavoučí hnusnou chlupatou skurvenou kůl... OK. Znovu jsem se nechal unést. Ale to... já se pokusím ovládnout, OK? Tak, já se teda pokusím zjistit... Jo, tamhle to je, dobrý. Takže... Vypadně... To je tady ta žába skurvená, tady je ten Spider-Man z Avengers. Nevím, proč šel Spider-Man k Avengers vůbec, mimochodem. Já to teda neviděl, jenom jako podle... A kurva. Tak, pojď blbečku, ne, pavoučky, ne, pavoučky, ne! Vypadně, pacem. Kreténi, kurvy, pičo, tady je jak namrdáno, whee! No tak to jsem posral, to jsem podcenil hodně, ty vole, i když, musím říct, nebo takhle, co to tamhle září, no to je jedno, ať to klidně září, mě to fuk, tak, musím říct, že já jsem teda vlastně v prvních chvílích jsem... Ačkat, já potřebuju... Tady... Pavoučku, kde seš, ty sračko? No, neměl bych říkat ty sračko, když seš... Hele, víte co, jdeme dolů! Kruci! To prdele! Ty vedy ses napil, ne, ty kreténe! Ty pič... No, to není dobrý, no, tak teď vyplácám. Jo, jasný, před pavoučkem si pí, ty blbečku! Kročíme tam, jdem na to. Počkat, já potřebuju, ale tenhle, jasný. Tyhle ty maličky. Dobrý, pryč! Pardon. Vidíš, to jsou mý dušičky, ty chud! Hovno, vole. Počkej, vypadni, pavoučku, vypadni! Ty taky vypadni, sračko. Tady to bude sranda, vole. Znovu nabití. Co to? Jasný, v pohodě. Vypadni pavoušku! Tak pojď! Jo, pardon, já jsem nechtěl pavoušku! To víš, že jsem chtěl, ty kundo. To víš, že jsem chtěl. Ty vole, nebyl mě zas. Jak se ti to líbí, to? Co, já jsem vytrfoval do nějaký posraný nohy? Ty vole, já jsem si vyplácal půlku těch nejlepších. Děláš si, vole, ze mě prdel. Hej, co to ku... To je skurvený, pičo! Neskákej tady, ty kundo! Aha, tak to nebylo chytrý! To nebylo vůbec chytrý! Víš co, kundičko, hej ty pič! Dobrý, ono to půjde! Chce to... Ty vole, on už nemá, blbec! On už nemá, protože to všechno vystřílil do nějaký posraný nožičky, vole! Která, vole, je...
Ho. Ono, vole, jdeš do ty piču, teď jsem měl kliku jak svi. Jak to, že to kurva do prdele funguje? Ty vole, já prostě nemám, to nemá smysl, ty vole. Jdi do prdele, ty pavouku. No, vydá, vole, že to jde. No vidíš. Aha, tak to je super. Tak to je fakt super. Ale víš co, pavoučku, vypadni. Já to taky umím, víš? Nějaký střílení. Ještě jednu. A teď pryč! Ty seš kunda, pavoučí piču, jdi do prdele! A já, to půjde! Ale víš co, žádný plivání tady nebude, žádný, ty kur! Hej, ono to prd... Ale víš co, vydrž, já tě nechci vydrž začadu! Piču, napíse, ona tam bude, jasný. Tak, počkat, vezmem teda tady ty, maličký, ne, piču! Pryč! Ty kuň, vypadni, pojď sem, to je tam, to je kunda. Co to, jo dobrý, fuj, hele, napíse, kámo. Ne! Dobrý, v klidu. Ou, hotovo, jedna. A druhá, tak pojď, kde seš, ty vole? Já tě potřebuji mít tady na očích, ty. Tak. Hovno, tak pojď holčičko. Nemáš nárok. Co to? Ty by... Já se poseru, to ne! Jak to, že máš zase tady ty... Posraná piču, spavoučí kundu, prdele! Hovno! Ty vole, ona tam bude prostě pořád střílet ty mrtky, vole, malý, mrňavý, posraný pavoučky! Dobrý, ono to půjde! Ale můžeš tam střílet ten velký, děkuju. Hele, teď bych ho měl... Teda ho, jí. Jasný. A doprčit! A už nemám. Tak to je prdeli. A doprčit, proč si nevezmeš? Hele, víš to? Uklidni se zim! Ty vole, co to kur... Děláš si prdel? Napíse! Ty vole, velblouk, fakt jako musím říct, že ti kurva závidím. Že si jednou mrdneš něco do nohy. A je to v pohodě. Víš, tady to není tak jednoduchý. Ne, že bych jako nějak... Doprčič! Co to je za Silent Hill? Nic, seru na to se podíváme potom. Na to se kurva podíváme. Ty piť! Hele, do zadečku. Doprčič, ty vole! Ty vole, zasará, se točí jak ty vole... Jdi do prdele, vole, víš co? Seru na tebe. Seru kurva na tebe! No jasný, do nožičky si střílej, ty piť! A kurva! Tak tohle byl úskok, ty vole, majstrštyk! Přesně tak, úskok majstrštik! Ty vole, proč jsem to prčit? Já jsem to chtěl, do prdele, teď jsem to po... Ne, v klidu! Nepaď! V klidu! Ale do zadečku! Ty vole, to je jako z nějakýho soft... Ne, nic jsem neřekl! Jdu prčit! Nic jsem neřekl, okej? Okay? Co to tady zase pliveš, ty kr... Já tě zabiju. Já už nemám nic! Prdele, to je taková pí... To je taková píčovina. Kde seš? Kde jste vy sračky? Ha! Čumíš to? A budeš čumět, ty vole. Já vím, že tohle to... Ale ono to... Dobr... To je kunda. No nic, ale. Zabil jsem aspoň tohohle toho. No nic. Vypadne mocať. Jo, tady... Aaaa! Ono to... To je kráv. To je zasraná, skurvená pavoučí mrtk. Ty jdi do prdele. A doprčit! Uhu! Běhej! Píču. Hej, tak jako mohl jsem to mít. Jenže jsem idiot, protože jsem ty vole vyplácal 5 nábojů a měla nulu, ubral jsem jí nulu do píči, vole, ubral jsem jí úplnou nulu, vole. Ale ono to půjde. Chce to jenom, počkat, vzít si tohle, ne, tohle zatím. Tak, pavouci, vypadni ty krata, vypadni! Ovno, vole, vypadni, uj! To je kokot! On mě trefil, ne, netrefil, dobrý, máš štěstí, píču si. Tak, dobrý. Bude to potřeba nějakým způsobem dořešit v tom sálu, ty vole, protože tam fakt jako nevím. Tady mi to úplně nepomůže. Nebo takhle, já přemýšlím teďkonc, jestli mi pomůže, jestli mi... Uhni, blbečku! Vím, že tady ten dává jako nějaký, vole, ale to si schováme napak. Uhni! To si schováme napak.
Tak, Spider-Man z Avengers vypadni. Tak, já budu potřebovat, ale budu potřebovat prostě prolítnout. Tady vyloženě prolítnout. Pavouci zasraný. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Vylez ty kreténe, ty vole, můžeš vylíst, ty pičo. To je blbec, vole. Ty vole, to je blbec. On tam ty vole, do píči. Kundo zasraná, vole. No nic, budem to muset trošku jinak. Zase jsem ztratil ty duše všechny, který jsem nafarmil ty vole v tom... Ah, do prdele, to je tak na hovno. Kdybych tady to aspoň nemusel procházet, tak čurák pořád, vole. Tak to je mnohem snazší. No nic, mrdám na to, jedem. Uiii, šup. Dobrý, v cajku. V cajku, u něj blbečku. Tak, jedem. Já si myslím, že ani když vezmu, jak se to jmenuje, vlastně tu lidskou podobu zpátky, tak mi to nepomůže, takže to necháme prostě takhle. Já si akorát potřebuju v tuhle chvíli, prostě nějakým způsobem, jako nemůžu úplně prostě na ty, že jo, nemůžu prostě tady se starat o ty pavouky, to je úplně vohovně. Ty pičo, tady jak namrdáno. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. A čumíš to? Vylez! Ježíš, ty seš kokot, ty vole, můžeš... Hej, on se... Do píči s tebou, ty zmrdé! No nic, ale aspoň to máme prostě rychle se dostaneme sem, takže je to úplně jedno. Aspoň... Počkat, já jsem... Nebo ne... No, to je jedno, mrdat, vole, jedem. Jako tady ty vole jako úplně nechci, i když asi je to, hele, zkusíme to, hele, tady je to jedno. Vypadni blbečku, tak. Tady to mám zmáknutý, počkat. Hej, pojď sem, ne. To prdele. Tak to zkusíme takhle, no. Hele, zkusíme to teda. Ty vole, jak já bych to udělal, kurva. Nemohly by ty dveře zůstat otevřený, do prdele, vole. Když se mi tady otvíral asi miliardkrát. Do prdele. To je úplně hovnu, vole. Úplně hovnu. Uhni. Díky. Tak. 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 Nepadni, žábo. Nepadni, Spider-Mane. Tak, díky. Tady ty necháme. Hele. Jedna. A druhá, a třetí, a čtvrtá, a pátá, ty vole pičo! Vždyť jsem střílel do tohohle toho, mamrda, díky. Ty kreténe, vždyť jsem do tebe střílel, ty píčusy. Kolik vás je, kreténi, zasrnej hajzle! Jo, dobrý, to by šlo. Kolik jsem toho vyplácal? Ty píčusy, vole, 31, že jo, jich mám. No, to by šlo, vole, to by šlo. Tak, pojď ty sračko, jsi se tady získal úplný hovno, tak. A stejně mi sejmuli, vole, kun... To prdele, no, nevadí, já to tady stejně ale poseru. Jak to, že se to posral předtím, ty vole? Že jsem padal tady jako kokot, vole, na ty, na vlákna, vole, který tady vůbec nebyli. Dupr! Kurva drát, kudy teď, ty vole, kudy teď? Vypadni pavoučku, blbej. Jo, počkat. Do prd! Mohl bys běžet? Děkuju. Kundo, vole, do píči, tak kudy mám... Prdele! Já se poseru, vole! OK, jde... Prdele, ty vole, já se to poseru, vole, to není možný. No nic, aspoň si tady vymlátíme ty pavoučky, ale... Jak říkám, cílem dnešní epizody, já vím, že možná tato epizoda bude úplně vohovně, protože nejspíš asi 30 pokusů bude to, že tady spadnu. Vypadni pavoučku, blbej. Tak, díky. Whee! Super. Tak, pojď sem, vypadni, pojď sem. Ty smrade. A, seru na vás. Doprčíte, ty. Co to je za kouzlo, ty piču? Co to je za kouzlo, vole? No nic. Ty vole, zase posraný o té otevřený dveře, teda zavřený, když jsem je otvíral, to prdele, vole, hajzlové. Tak jedem, teď to zvládnu už, ale teď už to zvládnu, aspoň tomu pavoučkovi, vole, aspoň tomu pavoučkovi, u něj, nemám na tebe, ty na mě neskákej, vole. Ale Spider-Mane, vole, tvůj kámoš mě fakt sere, vole,
ne kámoš, tamhle ten druhej Spider-Man, vole. To bych nejradši nakopal do prdele, vole. Tak, a teď se jdem podívat. No tak ale označíš někoho aspoň, ty blbečku. Dobrý. Dobrý. Ty vole, tohle lítá jak... Jak co peří má, do prčic! Ty vole, to je zasraná ku... Hej, kolik vás je, vole, kreténi zasraný? Jedna, druhá... A do prčic! Ty hajzle, jak to že... Jo, on nemá, vole, to je píčus, vole, jdi do prdele, pavoučku! Stejně, vole. To si děláš prdel, vole. Jak to že... Jdi do hajzlu, kundo. Tupič. Dobrý, v klidu, mrdám na to. Hele, jedna, druhá, třetí a čtvrtá, vypadni píčusy. Tak, vylézt, huiiii. Dělej, makej, vole. Tak, a teďkon ty vole by to chtělo, ale... se dostat někam na nějakou dobrou trasu. Já vůbec nevím, jak jsem to udělal, ty vole, předtím. Tady. Tak. Teď tady dolů. Duper fix! Jo, tady. Tady, ty piču! Kde seš, ty hajzle? Kde jste vy kreténi? Kde jsou ty dveře posraný? Tamhle. Dobrý, to půjde, to půjde, to půjde. Jdi do hajzlu, proč tam mačkám shift, vole? Doprčit, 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 těžkej, nechci, těžkej, jdi do prdel. Do pytle, tak to jsem v prd... No, vypadni. Doprčit! Já se budu potřebovat napít, ale... Ale víš co? To je chytrý! To je chytrý! Tyve, ten pavouk je hodně rychlej. Do prd! Děláš si kun... Děláš si ze mě prdel. Jdi do prdele, pavoučku skurvený. Do prdele, vole! Vypadni! Doprčit! Doprčit, já jsem je chtěl označit, no i když, tak jako proč ne, že jo? No. Hele, radši se... Ale já mám všechny lahvičky vlastně. Jo, to by šlo? Dobrý. A kruci. Je kunda. No nic, hele. Ale ty kundičko. Pojď sem. No nic, seru na tebe, holka. Seru na tebe, holka. Já nevím, jestli... Hovno, vole. Ty vole, musím fakt jako úplně asi zezadu. Doprčit. Jo, to by šlo. To taky jde. Dobrý. Dobrý, to by šlo. Jak to, že... Jdi do hajzlu, jdi do hajzlu, jdi do hajzlu. Ty vole, tady to bude hodně dlouho trvat. Tak, polezolka. Doprčit! A kurva, já jdu naproti tomu, já jsem taky píčus, ty vole. Ona vždycky jde na tuhle stranu. Dobrý, tak to je dobrý vědět. Takže já bych se měl točit na druhou stranu. Dobrý. Já to budu muset otočit. Kolik jich tady máme ještě? Dva pavoučky. To je kunda, vole! Je to... Já už nemám. Kurva ne! Doprčit, proč se... Já jsem to otočil ještě o jednu víc, kurva. A kruci. Hele, tady máš do hlavičky pěkně, kundo. Dobrý. Tak, ale já bych se měl napít. A to udělám... Teďko. Píčo. Tak, pojď. A do prdele. Počkej, já tam dám. Já tady dám teda ten úplně největší. Počkej, počkej, počkej! Ho, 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 ho. Tak, pojď. Otoč se ke mně pěkně, kundí. To je píčo! Dobrý, tak tady budem běhat jak kreténi, vole. Jo, to by šlo? To by šlo? 204. Vole, dobrý. Dobrý, musíme to nějak zkusit. Musíme to nějak zkusit.
Dobrý, to by šlo. Měl ty vole trošku zrychlit. A teď, tady. To si piš, další 204, paráda. Sice to bude pomalu, hodně pomalu, ale já ji sejmu. Já tu kundu sejmu. Tak, jedna, druhá, a ještě jedna. To stihnu. Pičo, dobře. A kurva. Dobrý, další 204, paráda. Počkat. No tak, pojď ty... OK, tak, kudy půjdeš? Těžký, ale ne! Do prčic! Píči ty vole, teď jsem to posrál vole, kurva! Kvůli tobě ty pičo! Tak, já jsem totiž chtěl tady ty maličký vole, pro... Do prčic! Ty kukut! Ty vole, ty seš debil! Proč ses napil tečko, ty kreténe? No, ježiš, tak to proč ne? Do prdele, ty jak někdo... Musíš vypadnout, no tak, aha, do prdele, tak teď ho netrefím, protože má nějaký postavý krunýř, vole! No tak, hele, v klidu. Chce to klídek. Chce to klídek. Klídek? Ne! Pavoučku skurvenej, vypadni, nech mě bejt, píču si. Tak, pojď. Ej, jdi do hejzlu! Počkat, budem se muset napít, ale. A jdeme do prdele. Tak, já mám teda teďko poslední... Dopí! Ty vole, to je v prdeli! Pavoučku, jdi do hejzlu, kundo! Nechci ji označit, vole. Díky. No tak, pojď. Ty vole, jdi do... Hej, to je tak skurvený, tyhle ty pavouci zasraný, vole. Já bych měl sejmout, vole. To seš ty parchante zasraný, vcípni! Děkuju. Ale ono to není zas tak jako úplně... Dobrý, 140, to není špatný. To není špatný. Dupr! Ty krása, mám ještě poslední, jo? Ale víš co? Cípni. Díky. Jak to, že 179? Ale to je asi závislý na vzdálenosti, to si děláš prdel, že ještě, vole, kouzlení je závislý na vzdálenosti, vole, děláš si ze mě srandu. Tady ji netrefím. Jasně, že ne, vole, jasně, že ne! Kundo. Otoč se. Tak, pojď. Dobrý. Je moje, vole. Teď už! A do píči. Napíse. Do prdele, ty vole, ale sejmul jsem jí, že jo? Hele, napijem se. Tak. Dobrý, ono to půjde. Tak, jdi do prdele, kundo. Kolik jsem jí vzal? Píči, by to viděl, kolik jsem jí vzal, ty vole. Kolik tam ještě těch pavoučků, vole. To je ono. Ještě tak 8! Jenže já nemám. Víš to? A ser si. Do prdele, ona vždycky zvedne ta píčovo zasraná, vole, držku, vole. Jsem v prdeli, vole. Tady máš, ty pí... Ty vole, ty seš kokot, vole, teď jsem to... Makej! Pojď, pavoučku. Tak, ona začne, jasný, začni prskat, ty kundo. A teď, jedna, ha, druhá, ha, a třetí, chcípni, jo, on nemá, do prdele, on nemá, no ty seš kokot, vole, ty pičo, hej, tak tohle, tohle ne, teď se to nestane, chcípni, yes! Jděte do prdele, pavoučci! Vypadněte, kreténi! Do prdele, to... Cože, oni ještě jako budou tady žít, vole, zmrdi? Vypadni!
To si děláš prdel! Ty kráso, to si děláš prdel! Vypadně! Pavoučci, zasraný vole, zabil jsem mám kurva maminku, kreténi, jděte do prd... Co to? Jdi to! Hej, děláš si ze mě prdel! Co to kurva jako má bejt? Tohle ještě není konec! Tohle není konec! Ty ve, jděte do prd... Já jich zabil kur... Hej, jdi do prdele, pavoučku zasraný, vypadni! Jdi do prdele! Cípni blbečku! Uhuhu! Ty kráso, 45 000 duší, ty vole, nemůžu prostě! Co to kur... Jebat, vole! Vás zasraný pavouci! Nenávidím vás! Jak to, že tady je druhej, vole? Jak to, že seš tady, ty píčo? Ty sračko! Do prdele! Ale víš co, kreténe, cípni, jdi do prdele! Ty vole, co to je, do prčic? Jdi do prdele, hej, jdi do hajzlu, ty kundo! Hej, co to je, do prdele? Já už jsem porazil tu kundu! Tak to ne! Jdi do prdele, sráči! Jak to, že... Já mám posledních 5 šípů. Zmrde, skurvenej, vole, do piči, já jsem mi porazil, kundo, vole! Vymrdaný skundych si, co to bylo, tyhle? Do piči! Hej, máme jí. Ale teď tam musím znova zaběhnout. Hele, teď je mi to jedno, Teď nevím, co tam bude, nebo jak to tam bude, takže teď si klidně, vole, tady s těma pavoučkama nějakým způsobem, vole, pohraju. Jo, teď si prostě klidně tady vezmu dušičky. Vypadni, jsem řek. A ty jdi taky do prdele, pavoučku. Díky. No tak, hele, vypadni, jeden, druhej a třetí, jdi do hajzlu, smrde. Díky. Tyba, teď kdybych to posral. Ne, dobrý. Hele, ty vedeš to kurva, pojď sem! Hodí do prdele, smrde. Hej, fakt jsem nasranej teďkonc, ty vole, do prdele, vole. Ale když jsem zabíjel ty krysy, nemyslím tu velkou krysu s těma 4 malýma, ale ty druhý krysy, to prčic. Kurva. Kurva, on zmizel, no nevadí. Já mám tam těžký. A jedno, vole. Mrdat, já tam potřebuju... Hele, já tam prostě jenom potřebuju vylíst. Dostat se tam, nevím teda jak. Ty ve takhle kurva... Můžeš někoho aspoň označit, děkuju. To si děláš prdel teďkonc, ty vole. No tak, pojď, sesílej ty kouzla! To je kokot, on jde sem, jo, blbec. No ty jsi kretén, počkat, já bych se měl tady dát tohleto. Ty vole, to jsou blbý pavouci! Nechci tohle. Tak, pojď, holka. Ty vole, co to, ale, do prd! Ty kreténe, zasranej. Hele, jedna, druhá, třetí. A jdi do prdele, ty blbej Spidermane. Tak. Jo, všechno, nejspíš, jo, vole, co tohle, proč tohle nemůžu sejmout, hajzle, vole, no nic, tak pojď. Ale jdem se podívat, co tam teda jako má, co to mělo jako znamenat, ty vole, ale jestli mě to zabije teďkonc, vole, ten pát nějaký, vole, tak se fakt poseru, vole. Tak makej, kámo. Tak, hele, i když jako ono je to teďko v tuhle chvíli jedno, já si můžu prostě pohrát tady... Hele, tady dolů. Jdi do prdele, pavoučku, díky. Tak, hele, nebudem riskovat. Počkat, to je blbost, já musím... Tyve, kam jsem šel potom? Tamhle, vole. Ne, to je blbost. Tady na tu. Jasně, že tady na tu. Tak. Ty sračko.
Že by to byly tyhle, to je blbost, vole, to se mi nějak nezdá. Jdi do prdele, ty sračko! Jdi do prdele, ty skurvenej sráči, vole. Chcipni! Kde ta posraná, vole, píčovina, vole, tamhle někde byla. Ne, tamhle to bylo. Ne, píči, kde to, jo, tamhle. No, a jděte do prdele, čuráci, vole, já chci prostě svý dušičky, vole, kundy. Tak teď si pojďte vy sračky, vole! Můžeš ty píčo, vole, označit tyhle ty kundy. Děkuju. Jdi do prdele. Proč já jsem skočil přímo k němu? Protože jsem kokot vyjebanej. Co je tohleto? Ale zjistím, až to tady zabije, vybrát, skláme, vole, ty kre... Tak teď už to budu tak nějak jako... Víte co, vole, já na vás seru, kreténi. Jděte do prdele. Jděte normálně do prdele, vole. Jdi do prdele. Jdi do prdele. Tak, okej. Okay. Pavoučku, ty sračko, pojď sem! Teď se bojíš, co ty zmrde? Ty hajzle zasranej. Do prči, to jsem neměl, to jsem neměl, to jsem nechtěl. Ty piču. Počkej, vydrž, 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 kámo, vydrž, vole. Vydrž! Vypadni, hajzle zasranej, nech mě bejt. Nech mě bejt, ty sračko, pojď sem. Já už nemám. Nevadí, vezmem těžkej duševní, mrdat, píčo. Tak pojďte vy sračky, pojď sem, ty zbabělá kudo, pojď sem, neutíkej mi, zasraný parchante, vole. Tak pojď. Hele, tady máš ty sráči. A ještě si vezmu z tebe pochodeň. Jdi do prdele z pochodní. No nic. Takže, moment. Pavoučku, ty zasraná kryso. No prčic, to je hajzl. Ty hajzle zasranej, jdi do prdele. Díky. To je tamhle. Já seru na to, vole, já se jdu podívat tady, vole, tady máme něco, něco hnusného, debilního, zářivého. Tak, co to je? Prozkoumat, no jasně, prozkoumej to. Polce na Mighty Soul. Okidoki. Takže. Pojď sem, pavoučku zasranej. Ty skur... Pojď sem. A co jako teď mám dělat, ty vole? Jako tady mám skočit? Ne, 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 ne. Počkat, já bych se potřeboval dostat. Ty vole, může tady někde být nějaký posranej skur... Tamhle nějaká cesta. Já jsem asi... Počkat, máme 5 lahviček, takže v cajku, jo? Dejme tomu v cajku. Jo, prozkoumáme to tady ještě. Jestli tady náhodou třeba něco nenajdu. Jako třeba, že bych například našel úplný hovno. Je do prdele, díky. Tak, další pochodeň. Jubí, rolnický klobouk. No to je skvělý, do prd... Ty hajzla zasraj, vypadni! Ty to si troufáte, co, sračky? Neseš, další. Klidně, pojďte další, vole! Klidně, pojďte další. Aha. Ty hajzle, vole. No nic, hele. Před tebou muž. Před tebou přítel. Co? Jaký přítel? Tady nikdo není. Dopr... Co srny, pavouku, skurvej, vypadně! No tady je, ty vole, nějaký zase pavoučí Spider-Man. Lidský pavouk. Před tebou přítel, jenže před... Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Počkat, ale mám tady... Počkat, já bych tady to mohl nějak prozkoumat. Hovno, před tebou přítel, vole, tam mi to... Jo, počkat, tady něco je. Jenže až já tam přilezu... Zářivý drahokam života, no super, aspoň něco užitečného. Tak, já tam vylezu, vole. A víte, co se stane? Napadne mě ten červený, zasraný, skurmený duch, vole, který mu neuberu ani hovno, vole, pomocí nejtěžšího kalibru mýho kouzla, takže nasrat, vole, jdeme prostě dál. Zkusíme tady najít nějaký ohniště. Přehlédnutí, proto dívej se pozorně. Ale hovno, vole. Počkat. Teď tichoučko. Počkat, proč já mám velký těžký? Proč si nevezmu jenom velký?
Kámo, jsi kamarád nebo ne? Asi nebude kamarád. Co? Ty prčic. Ty hajzle. Hej, kurva! Ty kreténe, jdi do... Hej, neměl jsi mě nasrat, vole, kámo. Světlík, vidíš, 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 prsten s temným krystalem. Zam... Ale do prdele, já chci, kurva... OK, nechte mě tady, já si jdu číst. Je tady někde... Co to? Mohl bych? Co? Dotknout se, nechci se dotknout, vole, já chci si tady sednout a číst si. Například teďko mám rozečteno... Yes! Ne yes, jakože mám rozečteno yes, ale teďko mám rozečteno... Po tom, co jsem dočet Metro 2033 a Metro 2034, tak mám... Yes! Huhu! Základní ohniště, cože? Vrátit se ke vzda... Co? A co najdu tady, ty vole, v té svatý komnatě, vole? Tady je úplnýho... Co to? No dobrý, hele, kámo. Bodnutí dozad. No, pozdě. Mimochodem. Tady to nevypadá, že bych našel Metro 2033, ani 2034, ani 2035, ale dohrál jsem Metro 2033, Metro Last Light, takže můžu jedině doporučit. Ale... Bezpečná oblast. Hurá. Tak, jdem se vylepšit. Já teda tyhle teďkonc vůbec jako upřímně vůbec nevím do čeho, cože? Co se to stalo? Aha, no vidám. Já si budu muset odpočinout nejdřív. Ale jak jsem řekl, Metro, knížky můžu doporučit. Tak, no prčic, promluvit? The soul and the curse are one and the same. Your soul has grown stronger still. Yes. I only hope it brings you what you wish. If I would... Ne. If I would want... If I would know what I want... What I wish. If I would know what I wish. Jo. Kdybych jen věděl, co si přeju. No, vylepšit lahvičku Estusu. Nemám, tak jdi do prdele. Počkat, já jsem chtěl... Moment. Nejdřív ještě odejdeme. To znamená, že... Nevím, psal někdo... omlouvám se, nepamatuju si, kdo to byl, že musím najít nějaký čtyři duše. Nebo čtyři mocný duše. Máme teda, vypadá to, že máme dvě. Tak, ale teďkonc... Jak to uděláme? Já jsem chtěl ještě... Počkat, já si jenom odpočinu, abych teda měl... Tyvo, počkat, jak jsme na tom? Moment, jak jsme na tom? Doprčit, takhle. Tady jsme v klidu. Inventář, přesně tak. Takže, duše vévodkyně, no tak to si kurva píš, vole. Duše hrdiny, počkat, kolik máme? 19, hele, vezmem lidskou podobiznu, tak. Lidskost obnovená, super. Tak, přečíst, ale hovno, jaký jazyk potom zadej, co to meleš? Ani do hajzu, já jsem chtěl odpočinout, kurva. Tak, teď si teda odpočinem, nabídeme znova síly. Úplně naplno. A jdem se ještě podívat, co tam máme. My jsme teda získali nějaký prsten. Moment, takže tabulka šampiona. Já nějakou tabulku šampiona, voňavá větev. Já už mám 3 a 4 kameny. Ty kráso, krysí ocas. Ocas k nabídnutí krysímu králi. Co? Proč mám... Důkaz o vítězství nad vládcem jiného světa. Já jsem... Počkat, tady si to musím useknutý krycí ocas. Dokaž věrnost jejím nabídnutím krysímu králi a posil pouto se svou úmluvou. Krysí král je hrdý a milostrdný tak, jak by každý skutečný král měl být. Krysí král pohlíží přívětivě na ty, kdo kráčí po cestě dobra, a to dokonce i na zahambené lidi. Jo, dobrý, ty vole, takže krysí král, nabídnu mu ocásek, který jsem usekl nějaký jiný kryse a on bude rád. Jsem snad magor. No, symbol nevraživosti, známka označující válečníka, který cestoval do jiného světa, aby pomohl ostatním. Při používání je více pravděpodobné, že na určitou dobu povoláš útočníky z jiných světů. Prosté nošení ukazuje hořkost zášti, která se v majiteli nahromadila. Ne, tak to ne. Tady to nevím, k čemu mi je, vole.
kus čehosi přinutí nepřátelé reagovat na vetřelce. Když obři padly, staly se velkými stromy. Smrtí to nekončí, neboť vše, co kdy žilo, zůstává součástí velké koloběhu regenerace. OK. Tak, já si asi vezmu, počkat, co máme tady, nějaký slizký, vole, hnusy, vole, nezájem. Já si vezmu, kurva, to určit schovat. Tak, já si vezmu teda tady dušičku. Dušičku tý, vole, krysí, teda krysí, vole, pavoučí mrt, teda chci říct, tý pavoučí dámy. Získáš mnoho duší, nebo možná, jasně, vole, tak 800 tisíc. 25, ty kráso, 10 za hrdinu. Dvojku, pičoviny, no, tak já dám teda, počkat, tady to vydatné postupné, počkat, tak počkat, já potřebuju, dáme to teda takhle do inventáře, protože já tady mám zase ty vole všechno prázdný, takže, tady vezmem, jasný, zdravý, i když mám sice jenom jeden, tady v podstatě taky, počkat, mírně obnovuje použití kouzel, tohle vezmu. A co je tady to za sajrajt? Snižuje hromadění jedu a... Ty vole, to jsem měl vědět, kurva, do prdele! Vylečí všechny negativní účinky. Dočasně posílí rychlost, ne, vezmeme tam, dáme tam tohle, vole, jebat. Tak! Tohle teda máme. Potřebujeme něco opravit, nebo nepotřebujeme něco opravit? Já si myslím, že nepotřebujeme něco opravit, ale ten... Tak, a já se jdu ještě podívat na něco. Hej, kámo! Nechci se dotknout. Chci si pokecat, ty vole, jedi do prdele! I knew you'd be around soon. Go on, show me what you've got. Spravit, není co potřebuje, jasný, posílit. Že bych to dal? Já si asi... Počkat! Tyva, to by nebylo špatný. Počkat, já potřebuju tohle. Počkej. Ale... Kurva, tady. Tohle máme na sobě. Tohle máme na sobě. 250, ty krásovo, 20. Jiskřivý. Co kdyby dal tohle a tohle? Se nezmění. Tyhle, tohle a tohle, ty vole, že bych jako za ten jiskřivej dal. Hrouda, mám 3 z 5. Co tohle? Se mi úplně nevyplatí, já používám prostě tohle, takže tam jako není co řešit. Zatím to necháme. Jo, vole, aby ses neposral, chtěl jsem se jenom podívat, vole, blbečku. To tak jako děláš, to tak dělá hodně lidí, že se jde jenom podívat do obchodu, vole. Já jenom koukám, nechte mě bejt. Dobrý, tohle jsme slyšeli. Tak, najít krále, dobrý. Tak to bude velký průser, ty vole, to bude poslední boss a bude to velký mega průser. Tak, vylepšit lahvičku. Nechci vylepšit, zvednout úroveň. Tak. A jak bych to udělal? Takže, já to můžu dát do odolnosti. 4 úrovně, jo, teda můžem zvednout. A pak potřebuji 19 a mám, budu mít 14. No. Co to dát? Počkat, já to dám, počkat, co to dát fakt do víry? Když dám všechny 4 do víry, tak rychlost zasílání... Počkat, rychlost zesílání. 571, magická obrana mi k ničemu. Ohnivý bonus, magický bonus. Já úplně nevím, jestli... Co zkusit tu sílu a dát si tam ten... To nechci. Zkusíme to do odolnosti nebo do výdrže. Fyzická obrana. Takhle, vitalita. To nechci, ty já nevím, jestli to mám dávat, vole. Jestli to mám pořád dávat. Počkat! Rychlost zesílání 93, když to dám sem. Ty že bych to zkusil. A zbytek do... Ty vám nevím, pro vás zbraň 2, jenže to je ta... Počkat, ne.
zpátky, nepotvrdit, ale jako počkat. Tak, já zkusím odejít. Jak to mám teda? Pravá zbraň 1, pravá zbraň 2, to je to kouzlo. To je to kouzlo, což já nepoužívám. A tohle to je ta třetí, jasný. Tak, já se teda ještě podívám, nějaký prsten jsem tady našel. Prsten, počkat, zvyšuje fyzickou obranu. Tady, zvyšuje magickou obranu, aha. Obranu proti temnotě. Zvyšuje počet sesílání, jo, to jsem měl vlastně, to jsem koukal, do toho jsem koukal, počkat. No, jsem na tom, tak moment. Tyba, to není zase tak, ale kolik mám těch 31, 21, 15, 10, co to je za píčovinu, to nefunguje. Tak, to zkusíme, tak, vypadni. Mám 38, 26, 18 a 12. Ty kráso, já tady fakt budu vymýšlet, co jsem tam měl, ty vole, nevím, co jsem, tady ten jsem měl, ne? Posiluje útoky, ne, tady ten jsem měl, zrušuje fyzický útok, odolnost vůči zkamenění. Nepřátelé, umožňuje naladění dalších kouzel. Počkat, postupně obnovuje, omezuje snížení, jo, tohleto, vole, jsem měl. No, to je kurva jako rozdíl, to je hodně velký rozdíl, i když, no, uvidíme, možná, že na některých, na některý bose třeba bude tady to užitečný vyměnit si ty prstínky, ale zatím to teda necháme takhle, já teda ty vole tady budu přemýšlet asi 40 hodin, co si zvednu. Já to dám asi do života, část do života dáme. Část bych dal, počkat, dáme to nějak, hele, sloty, tak tohle asi ne. Hele, já si myslím, že s tou, i když možná, že bude potřeba, kdybych mohl ty duše ty vole nějak, počkat, vitalitu. To asi ne. Rychlost sesílání. Tak to zkusíme takhle, útočná nepotřebuju, obratnost, bonus, adaptace, počkat, to je tamhle nějaký odolnosti, inteligence, tyhle to je do té druhý, já jsem vlastně tu víru posiloval, počkat, co mi dává tohleto, vlastně tamhle. Hele, dáme to do inteligence. Fyzická, počkat, temná, rychlost sesílání a magický bonus. Hele, dáme to. Hele, ne, dáme si to ještě do života. Počkat. Jak to tady bude? Zkamenění odolnost. Hele, dáme jednu do života. Jednu do vitality. Ne do vitality. Tady jsem chtěl vytrvalost. Tady to, rychlost sesílání, ať máme. Magický bonus. Tady. Jasný, budem to táhnout do inteligence. Protože tady mám magický a to já používám nejvíc, takže to dáme takhle. Jo, přesně tak, rychlost sesílání zvýšena. Život zvýšen. Rychlost sesílání, magický bonus. Magická obrana a ohnivý obrana. A ještě navíc se nám zvýšilo trošku o jeden bodíček tady pravá zbraň. Takže potvrdit. Nevím sice, jestli dělám dobře, možná mi řeknete, ty seš ale koko, co jsi to provedl, ty kreténe. Ale, tak. Teďkonc já bych potřeboval ještě něco. Cestování. Tak, a kde pak máme, počkat, tady máme. Tohleto je ta na Prahu kaple. Tyva, co to je? Ale já potřebuju, počkat. Já se potřebuju teďko podívat. Usušená po spolknutí, jasný. Jo, tohle je ono. Tak. Připito kamena. Tak, vybavení, ale hovno. Tady ještě se podívám na status. Takže já potřebuji 19396. Takže 19400, dejme tomu, jo?
Potřebuji 19 400 duší. Tak, jdem to teda tady. Ale blbost. Do prčic, ty vole, stříli po nich, ty vole, blázne bláznivej. No víš, to máš, to víš, ty vole. Mrtvolky, co? Dobrý, máme teda 15. Dobrý, tady vezmem. Kurva. No takhle, označil ty kreténe, děkuju. Tak, dobrý, super. Další penízky, tak, že bych to prošel znova. Jenže já tam nenajdu ten. To je pravda, vole. Já tam nemám nikde. A kolik že jsem měl? 14? Kolik se to prčic, vole. Já mám úplně jako... To prčic, pavoučku, ty blbečku! Kolik? 160. Přítel. Pozdě. Pozdě. Tohle je nějaký blbeček, tak počkat, já to teda dám. Já to teda dám. Jak bych to udělal? Počkat, tady něco. Jo, tady jsem byl vlastně potom. Jasný, tady jsem byl. Počkat, co kdyby šel zase na druhou stranu? Moment, já jsem, jo, jasný, já to teda zkusím jinak. Ono se máme hodinu pryč, ty vole, ale jako dobrý, já si myslím, že dnešní díl, ty vole, byl úspěšný. Tak, já teda dám cestování. A jdeme semhle, ne? Asi tady a tady. Zkusíme teda nabrat těch 19 000, abych měl prostě na další level. Zkusím, uvidím, co, do čeho to dám. Jestli do života, nebo do něčeho, do nějakého jiného side rateu. Hej, kreténe! Čumíš, co, blbečku? 260? Dobrý, to by šlo. Tak, dobrý, další 260, paráda. Tamhle bude ten... Hele, jedna a druhá. Jseš mrtvej, kreténe. Jak to, že po mě zase střílí, vole, idiot. Ty vole, co zase kreje, ty vole, píčus, vole, vyjebanej. Jdi do prdele, vole, s tím krytím, vole, blbečku. Ty čuráčku. No, čumíš, co, blbečku? Idiote. Tak, potřebujeme teda... Hele, radši se napiju. Do pí... Kurva drát, vole, saky kokot. No nic, nevadí. Kde seš, ty vole? Kde byl ten střelec, vole? To je čurin, vole. Vyjebanec, vole, zasranej, vole. Tak, já bych se to chtěl porozhlídnout tady, ti do... Ti do prdele, ty vole, jak to, že ho neoznačíš, ty píčusy, děkuju. Do prčit! Ty sračko, vole, mám ty duše, nebo nemám? Ti do prdele. Ty vole, můžeš běžet, kundo, děkuju. Tak, napíj se asi. Jdi do hajzlu, blbečku. Ty seš kokot! Víš co, vole, výpady si zkoušel nějakou jinýho blbečku. Na mě platí. Co to tady, vole, zase se seká, vole, blbouni, vole. Ale tady potřebuju, vole. Je čurini, vole. Ale kámo. Sorry, ale vole, sereš mě. Co to je za píčovinu tohle, ty vole, jak to, že střílíš tohle debil, jak to, že střílíš dva šípy, ty kundo? To je zmrt skurvenej. Jdi do prdele už, ty skundy ksichte zasraná, vole. Děkuju. Super, mít hlavu, hlavu. Prase blbý! Hele, kámo, počkej, já jsem tohle nevzal. Ty vole, kolik toho potřebuješ, ty vole? Blázne bláznivej. Párající šíp. Je! No tak. Prdele, vole. Tak.
Ty vole, ta blbý prase. Kurva, potřebuji jenom 19 000, ty vole, jdi do hajzu. Prase blbý! Co děláš, ty vole, co to je za prase? Ty vole, rychlost se silání, že se zvýšila, ty vole. Ty seš kokot. Jo, jasný, dej mu pěstí, vole. Vzpomněl jsi na kabáty, jo? Umí zabít prase pěstí do hlavy. Dobrý, teďko potřebuji ještě tisícovku. Hej, to jsou zmrdi! Jak můžeš... Ty vole, jdi do hajzlu. Ty piču. No tak, ještě potřebujem, ty vole... Ještě potřebujem pár toho, kurva, ještě pár dušiček, vole, no tak. To tady teďko přece nevzdám, ne? Počkat. Můžu do té studny skočit? No jasně. No i když úplně bych tam jako skákat asi neměl. No, jako nevím, jestli úplně je to dobrý nápad. Do prčic, blbý prase, vypadni. Jak ses dostalo, ty vole, takhle do studny, ty vole, prasátko blbý. Ty vole, kde to jsem? Kurva drát. To je ono! Hahaha. Past? A jak to mám asi otevřít? Ty vole, jdi do hajzlu, sude, vole. Do pičic, vypadni, no tu! To je zasraná, ty... Děláš si prdel, ty píčo. Ty pičo. Jak jsem se tomu měl vyhnout? Ty pi... On tam bleje, vole. Asi jsem ho nasral. Asi jsem, nejsem úplně dobrý, ty vole. Ty pičo, ty kokot! Vypadni! Ty seš debil! Jak se... Nenarveš se sem, ty píčusy! Nenarveš se sem! Ty kreténe, vole! Přestaň po mně plivat, ty debile! Debil, vole! Hele, temné kamaše a hůlmou... Hůlmoudra... 20 000, jdeme do prdele! Kurva, jak se ale dostanu pryč? Jak se ale dostanu pryč, ty vole? No to jsem, jo takhle, aha, dobrý, pardon, jsem zmatený už jenom. Tak, moment, počkat, já se podívám, co to máme. Takhle. Inventář, nechci inventář, tady vybavení. Takže, kamaše. Počkat, temné, sokolnické, tady, ne. Jo. Jak říkám. A tady jsou ještě. Jasný, takže Alonův obchod, já bych si mohl otevřít Alonův obchod, ty vole. To je divný. Já nemám nějaký kamaše. Alola, vole, mrdám. Tak, počkat, já jsem chtěl podívat ale na to. Na zbraň hůl. Jak jsem to, co to je, ty vole? Počkat. To bude... Katana, to není ono. Tady, ne. Kladivo, aha. Dračí dech, velemeč, ty ve děláte si prdel, hůlmoudra tady, ty ve 180, to není úplně špatný, škoda, že jsem si teďko vylepšil tu, nebo nevylepšil, 39, tohle se mi zhorší, nosnost, ale ty vole, to není vůbec jako, ty vole, jako docela podobný na to, že jsem, aha, já nemůžu využívat. Jak to, že nemůžu? Jo, aha, já potřebuji 50. Ty vole, to je horší, vole. Co je tady to za srágoru? A jedno, seru na to, prostě jdeme do prdele. Počkat, já jsem chtěl ještě něco. Ale to si myslím, že asi uděláme v příští epizodě, protože... Já jsem se chtěl, počkat, tady nic...
tady teda už nic není. Tamhle nahoru vlastně nevídu, takže tady je jenom prostě takový... Jo, počkat, já můžu... A tam jsem šel. Ale co je tamhle to? Jak se dostanu tamhle, vole? Jak se dostanu tamhle? Asi nijak, vole. No nic, jdeme do prdele, máme 20 000, něco vylepšíme. A já si myslím, že jako paráda, fakt jako jsem nadšenej, tyhle, sejmul jsem toho velkého pavouka. Sice teda jako to stálo, tyhle, nebo to, ten konec nebyl úplně tak, jak jsem si představoval, ale pavouk zůstal mrtvej, máme teda další velkou duši. Teď nám teda schází... Hele, já bych mohl říkat, jako... Ne, no, jo, jasný, blablabla. Tak, já bych ale mohl ještě teďko nakonec zkusit, jako nakonec to asi neudělám, ale mohl bych počkat. Tohle ne. Tvoje rychlost zesílání na 23, že bych to dal na 93. Útok síla nechci, obratnost nechci, nechci, to je tamhle to. Inteligence na 70, magická obrana, magický bonus. Ale já to dám sem, abych měl rychlost zesílání. Možná potom se mi tam objeví další slot. Což by bylo super. OK, což by bylo super. S tím, že... Hele, já udělám ještě něco. Ještě něco. Tak, hele, kámo. Pojď sem. Jo, jasný, blablabla, koupit, opravit, posílit. Tak. Do prčic, ty vole, 10 dušiček, vole! Kurva, tak to jdi do prdele, vole. Jdi do prdele. Pojď sem, prasátko blbý. Kde jste prasata blbý? Počka, tady si klidně vyplácám tyhle ty nejtěžší, vole. Tak. Tady už na... Co to? No tak to moment, vole, kámo. Kurva, kde jsou ty blbý prasata, vole? Hej, ty jsi zabil ty pr... Vždyť tady byl... Ne. Ty kde jsou ty prasata? Ty ve kurva... Prdele! Víte co? Já už na to seru. Myslím si, jako dostali jsme se dál, takže příští epizodě si pokecáme tamhle s pánem, který si tam nějakým způsobem, nevím jak, ale cestování nechci, kašlu na to, prostě budu potřebovat na vylepšení týhletý hůlky svojí. Pár dušiček, fakt mi schází ty vole 40, jestli, nebo 36, přesně, myslím, aspoň myslím, nevím, to je jedno. Jestli to je 1490, tak 36, ale to je fuk. Takže, máme teda... Další boss je dole. Yes! Teď ještě bych mohl zkusit toho ohnivýho démona, ale tam si myslím, že tam bude potřeba mnohem víc. Tam jde o to jako hodně, hodně rychle uhejbat a hodně přesně a v tom, u tohohle bosse právě vidět ta obtížnost a to, že prostě v Dark Souls nebo v Souls hře musíš prostě uhnout, uskočit v ten pravej moment, v té jedné mikromakrosekundě, ne mikrosekundě, to je jedno, prostě v tom jednom okamžiku, jinak seš v prdeli. Takže uvidíme, co dál, vzhledem k tomu, že já budu muset nejspíš projít vlastně, když to vezmu takhle, já budu muset projít sem, do týhletý tmy, nebo to není ono? Nebo tady, tady asi ne, nebo tady možná něco ještě, i když tady asi nevím. No, budu muset fakt jako hledat, co kam jít dál. A nejspíš to skončí ale u týhletý oblasti, což mě sere, protože ten démon je fakt hrozný. No, v každém případě to už je ode mě teďko v tuhle chvíli všechno. Uvidíme, co dál. Díky moc, mějte se. Moment! Ještě něco jsem chtěl, já se omlouvám. Ale blbost, tady jsem chtěl tohleto. A já bych tady měl mít ještě klíče. Staromodní, světlý, železný klíč. Bastily vojenský. Obchůdek. Otevírá vojákovi dveře. Otevírá cely. Kamenný zámek, myslivcově háj. Železné dveře, železné tvrze.
tady, vole. Vzpytokamenné soutězky. Jasný, já jsem dostal tenhle ten klíč, takže se vrátíme do toho, do té vzpytokamenné, vole, soutězky. A někde, někde tam budou dveře, které otevřou tenhle klíč. Takže, ale to až příště. Ale já jsem si chtěl stejně pokecat s tím blbečkem v manžule, takže zpátky. No, v každém případě, díky moc za sledování, omlouvám se, že jsem to protáhl, ale nějak se to prostě takhle sesere občas, takže, jak říkám, díky moc, mějte se a u příští epizody, servus.